Tématem dnešního dílu je jeden z nejfrancouzů vůbec. Věřte mi, napsal jednu z nejkrásnějších knížek o lásce. Tragický příběh dvou mladých lidí, a to na pozadí první světové války, milenců Petra a Lucie. Tento Francouz je nositelem Nobelovy ceny za literaturu. A není to nikdo jiný než, tada, Romain Rolland. Tak, já jsem si k dnešnímu dílu vybrala knihu Dobrý člověk ještě žije. Udělala jsem to zcela záměrně, je taky v seznamu povinné četby a je to moje nejoblíbenější knížka vůbec. A protože se mě na to často ptáte, tak teď už víte, od tohoto dílu mě máte v tomto přečtenou. Tak, Dobrý člověk ještě žije. Jde o kratší historický román, velmi silné vyprávění o prostém člověku, který přes tisíce problémů a nešťastných událostí, které ho potkávají, a to tedy v jednom jediném roce, by měl být zatrklým mrzoutem, ale on stále miluje život a učí lidi kolem sebe život milovat. Autor nám skrze dílo říká jediné. A to je to, že i když nás v životě potkají jakékoliv bolístky, jakákoliv trápení, tak je důležité zachovat si chladnou hlavu, zachovat si humor, protože v důsledku to může být to jediné, co nás zachrání před takovým tím vnitřním utrpením. V originále nese kniha název Colas Brennan, což je i jméno hlavní postavy. Ve 14 kapitolách román zachycuje převážně deníkovými vnitřními monology, humorné i vážné sondy, a to tedy v průběhu jednoho roku do života Colase Brennana. Truhláře, který žije v Rolandově rodném městečku. Jeho hrdina čelí opravdu velkým ránám života i válečnému běsnění. Přijde o ženu, přijde o dům, zlomí si nohu, tím je nucen bydlet u jeho dcery, a dokonce onemocní i morem. S tím ale vyběhne, a to jenom díky dobrému vínu. Po celý tento rok zůstává opravdu vždy svůj, velmi osobitý, velmi vtipný a na všechny tyto negativní události pohlíží optimisticky. Do veselých příhod v románu nechává autor pronikat vážná témata, a to tedy skrze hlavní postavu takovým, bych řekla, lidovým moudrem. Tak to by byla kniha. Dnes vám musím přečíst úryvek, to je moje povinnost, je o manželce hlavní postavy, Colase Brennana. Bude tomu pomalu 30 let, co žijeme spolu. Jasný proč. Já jsem měla rád jinou holku, ale ta se mi jenom vysmívala. Tato zas chtěla mne a já jsem nechtěl ji. Bylo to tenkrát takové pobledlé, osmahlé děvčátko a jeho tvrdé oči by mě byly zaživa snědly a pálily jako dvě kapky vody, požírající ocel. Ráda mě měla, tak hrozně ráda, že by z toho snad byla umřela, když mě tak pořád pronásledovala, tak trochu ze soucitu, trochu z ješitnosti, hodně také z omrzelosti, abych se konečně zbavil té posedlosti. Udělal jsem to jako ten Trumbela, který jenom proto, aby ho déšť nesmočil, do vody skočil. Vzal jsem si ji za ženu. Hned na druhé straně. To je o jeho synech. Marně přemýšlím, jak se mohl vysedět takové kačery. Chce se mi zívat, jak si na ně vzpomenu. A poslední úryvek. Kdož ví, zdali za 400 let bude vínko zas tak dobré. S vínem všemu na vlas rozumím. Dovedu mluvit se stromy, zvířaty i s bohy. Tak, to byly takové jeho vnitřní promluvy při jeho lenošení. Tak jo, takže v tomto duchu se nese celá kniha. Zhůru do toho, přečtěte si, uvidíte, že budete mít hodně příjemně strávený den. Tak, a my jdeme ještě na důležité milníky z autorova života. Romain Rolland.
Byl výjimečným spisovatelem a zároveň hudebním a literárním kritikem. Už od mládí projevoval svůj talent a proto se rodiče rozhodli, musím tedy říci, že to rozhodující slovo tam měla hlavně jeho maminka, že se přestěhují z malého městečka Clemcy do Paříže, aby její milovaný syn dostal to nejlepší vzdělání. A tak se tedy také stalo a dobře udělala. Krátce Roland studoval techniku, zjistil ale, že jeho touha vzdělávat se je úplně někde jinde a začal studovat historii. A to nejen v Paříži, ale i v Římě, kde i začal svoji literární činnost. Mimo to, že byl spisovatelem a kritikem, byl zároveň profesorem dějin umění a dějin hudby na slavné pařížské univerzitě Sorbona. Inspirovala ho hudba, příroda, historie a všechny události, které šly kolem něj, a že byl dobrým pozorovatelem. Na počátku své spisovatelské dráhy psal hlavně dramata. V nich odrážel svět a život kolem něj, například Tragédie víry, Divadlo revoluce nebo Hra o lásce a smrti. Mezi jeho nejzásadnější díla patří románový cyklus, který označujeme pro obsáhlost a dlouhou časovou osu jako román Řeka, Jan Krištof, který psal 8 let a zachytil v něm osudy nadaného hudebního skladatele. Román vyšel roku 1914 a Roland za něj dostal následujícího roku Nobelovu cenu za literaturu. Jak zaznělo ve Švédské akademii, za vznešený idealismus, za sympatii a lásku k pravdě. A co bylo krásné, část finančních prostředků, které se s cenou pojily, věnoval nově vzniklému Červenému kříži, aby alespoň trošku přispěl na zmírnění útrap lidí ve válce. První světová válka byla něčím nepředstavitelným, zastihla všechny nepřipravené na hrůzy, které se s ní pojily, a Roland na ní reagoval, jak jen talentovaný spisovatel mohl, psaním. Psaním příběhů, které nás i dnes velmi zasahují. Píše tak například slavnou milostnou novelu, o které jsem se již zmínila, Petr a Lucie, a ve svém díle Clerambault, historie svobodného svědomí, za války velmi odvážně hledal vinu na obou stranách válečného konfliktu, tedy jak u Němců, tak i u Francouzů. A za své postoje byl tedy samozřejmě hodně kritizován. Nenadarmo studoval Roland filozofii, uplatnil své znalosti v dalším velmi obsáhlém díle Okouzlená duše. Zobrazuje v něm Evropu na počátku 20. století. Jeho hrdiny zasáhne nástup italského fašismu i socialistická revoluce v Rusku. Kniha podtrhuje myšlenku, že člověk má žít naplno, odvážně jít za svým cílem, aby si na konci své cesty řekl, že nežil nadarmo. Roland byl považován za tak významnou osobnost, že po okupaci Francie se ho nacisté neodvážili zatknout, i když byl velmi známý jeho protifašistickými názory. Roland byl vegetarián, obdivoval a přátelil se například s Gandhim a i o něm napsal knihu. Zemřel v roce 1944, byl pohřben poblíž svého rodiště v malém burgundském městečku Vézelej. Tak, moji milí přátelé, kdybyste se někdy toulali po Francii a zavítali i do Burgundska, položte větvičku něčeho hodně, hodně vonavého na jeho hrob. Byla to totiž jedna z nejvýznamnějších osobností literatury na světě. Těším se u dalšího dílu.